Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Crysis 2. Minul se skončí tím, jak se nám nepovedlo dostat k tomu místu evakuace a zabili nás tam, tak doufám, že teď to bude lepší. Tak, no jo, už se na nás... Wow. Už se k nám snaží dostat, rošťáci. Už se pakulujou, tak pojďte, kluci. Otázka teď, jestli je mám zavít potichu, anebo... Čekaj, no tak já nemůžu skákat moc s tím hlavně. What the hell? Já bych to radši takhle kolem vás jsem takhle běhl, jakože já to vlastně vůbec nejsem a... Bylo asi úplně nejlepší, ale pochybuji, že se mi to povede teda. Tady au, málem to bylo au, ale dobře. Dobrý, nevidím mě, takže tady si můžeme doplnit, tak, jdeme. Můžu tady odsaď už vyskočit, já ani nevím, už můžu, ale... Já dobrý, půjde to, hop. Oh yeah, dobrý. Tak tady čekajte. Chlapci, já bych si s váma strašně rád popovídal, ale... Nevím, jestli to vyjde a nevím, proč jsi si vzal... Proč on si vzal ten raketomet, no asi kvůli tam tomu pánovi, že jo. Dělej, tak. Můžu ho? Nemůžu. Zahoď to. Tak rychle dělej, ne. Joj, tak to bylo teď těsný. Wow, alak. Dobrý. No tak, klidni to. Já už musím. Ale my tady máme náboj. Proč se to tak laguje, sakryš? Počkej, pojď sem takhle, tak, klidně to, dobrý. Hop. Teď ta část se mu nějak tý hře nelíbí, podle mě. Hop, takhle. Skrč se doplň si. To bylo moc dobrý, nebo to jsme si moc dlouho ne to. Počkej, takhle. Hele, co kdyby jsme to takhle vyzkoušeli? Takhle jako. Dobrý. Pojď. Kde seš? Dělej. No, tak to nedám. To ne, tohle to. Proti němu nemám šanci pomalu, jakoby to se dostat... Nějak jakoby na blízký útok, to fakt nemám šanci pomalu, no. Tak, tohle to vem, tak a ty zase si vem, prosím tě, tohleto. Oh, wow. Uncool. Ano, to jsme slyšeli v minulém díle, my už víme, že se hodně staráš o ten oblek, víc než o nás. Jaj! Ano, teď na mě všichni naběhnou, to já vím teď, no. A i tak to nedám, podle mě, teď. Umřej, kde seš? Rošťáku, neschovávej se. A vidíš, jak to jde. Pojď. Pojď mi to říct, ne, vidíte, to jsou taky zbabilci, ty jo. Aha. Tak tohle to už můžeme zahodit, to už je nám k ničemu. Tak, já si vezmu... Jak jsem na tom s balíčkama vůbec? 5 granátů. A 4 balíčky, to je docela dobrý. Au. To si myslím, že bude pro to nějaké praktické využití určitě. Tak. Hop. Wow. Jajajaj. Oni mě viděli, nebo cítili, nebo bůh ví co, ale rychle pryč. Tohle už jsme viděli, nemusí, budeme se rozlížet. Takhle se schovujeme, prosím tě. Jelej. Tak. Hop. Hop.
Tak, to je ten malý, ale on po nás vůbec není koukat, ten velký. Víte co? Víte co? Já na vás úplně kašlu. Já prostě tady to proběhnu. No, já myslím, že to asi takhle necháme, že... No, vidíš, já jsem si řekl, to bude asi lepší. Wow. OK. Ale máme tady tohle. Takže, a to hlavně můžeme používat. A teď nevím, jako dá se nějak měnit. Nedá. Čau kluci. A tady já tady vždycky nabourám, ale tady je pokaždý, když to hraju. Tak tady pokaždý nabourám a hlavně jako když já tady budu chtít takhle to přeskočit, tak nevím, jestli se mi to povede. Wow, tak to bylo teď úplně těsný, ještě kdyby se mi to nesekalo, bylo by to úplně krásný. 55 FPS, tak to je krásný, co? No vidíš, ale jsme tady a... Wow. Dobrý, jdeme pěšky. Je, ale co s tím dneska je, sakra, to chce mě to jakoby štve malinko. Tam mám jako skočit, jo, to se nemyslí vážně teď. Děkuji, to jsem potřeboval vědět. To jo, malo mě to zabilo, ale dobrý, přežili jsme to. To jako máme tamhle se skočit, jo, ale to nikdy nedělám teda. Ale no tak, jak to klidní. Pomoc se rotě delta, dostanete se k místu evakuace, to se snažíme ale celou dobu. Tak a pokud jste si mysleli, že tohle to bylo těžký. Přijde to. To přijde teprve. Tak, tady máme nepřátelé, wow, jakoby klasický vojáky a teď to bude lehce zajímavý, demoliční nechci, když jako, já to jsou se mnou vlastně tohle stěžil, dobrý den. Komu nadáváš? To je rošťák. A já se podívám tady, já jsem třeba nikdy nešel, jestli tady je třeba něco na sebrání, asi ne, co? Tady jako třeba něco schovaného, ne, dobře, tak ne. A to zkoušel. Taktické milníky sám jsou sice k dispozici, ale úplně k ničemu. Že my to se rašujeme tady. Tak. Já si střílej potom, opravdu to pomůže, no. Jak o mě můžou vědět? Ale nevadí ti jako, že mě odtlačuje, že ne? Dobrý. Umři. Takže jakoby hodně vydrželi ty pánové, jo, ale tak jako jen tak jako říkám, to víš, že jo, ještě ty. Vydrž. Wow, uklidni to, tak a takhle, balíček dostaneš. Hej, ale proč to takhle dneska zlobí? Já se vezmu granáty, jenom jako takový. Tak. Haha. Se mi to také něco ubralo, ale já myslím, že je to asi úplně dobře, za chvilku se mi to stejně zase zpátky doplní. Ale balíčky.
A už se jich fakt, už se jich tam moc není. Už to bude v pohodě jenom. Toho zabili, super, tak pokračujeme dál. Jasný, víš jo. Ježíte, to nemám rád, teď je tu část. Tak, musíme zabezpečit tuhle tu zónu. Tak a my se vezmeme tuhle tu zbraň. Swimmer. Your suit is working at the spore right now, building a biocode bridge between our technology and the sense. But we must have more time. Go with your fellow Marines, do what you can. I have not abandoned you, Alcatraz. Ten dobrý vědět, no, že jsem mě ještě neodpustil. Takže, ty Swarmer, já si ale ještě radši asi takhle naházím, abych je měl blízko sebe. Tak tohle to si taky vezmu. Já začínám vždycky s tímhle s tím. Protože ty gunship ty ještě jen tak nepřijdou, nejdřív máme tady jen takhle ty klasický malý. V uvozovkách malý, který zabijeme. To je docela daleko, že ono se s tím docela blbě trefuje, jsem to asi neměl odpojovat, co? Tak. Vydrž. Já si teď nepamatuju, jestli... Ne, dobrý, jo. Teď dělá tohle, takže teď se s... Wow, klidně to. Wow, nechci umřít, nechci. Já teď často umírám v tyhle ty části. Ok, ten mrtvý. Dobrý, ty. Takže já se teď... Ano, já vím, takže teď si poletí tohle, z toho vezmeme si tohle. Ne, ještě ne, ještě ne. Tohle si vem, tak jdeme na to. Wow. Jak ti přeskočil hlas, chlapče, bylo to slyšet. Ještě mi, ale, pak to bylo slyšet. No, on se to doher moc nehodí, jako no. Wow. Tak. Další vana za náma. Ještě se tak trefit. Kde pak mám tu? Kde pak mám ten těžký kulomet? Tady. Tak pojďte. Dobrý. OK, už nemám náboje, rozumím. No, granátem, určitě. To kolej vydrží, sakryš. Už nic. What? Jsem ho střelil do hlavy, tyjo. To je divný. Já se bojím, že on pak přijde ten velký, jo, toho se fakt bojím. Wow. Green? A už je tady, no. Ale vydrž, vydrž, mám pro tebe dárek, jenom co ho najdu. Tady. Kde seš? Tady seš. Tak. Ne, jak to? Já jsem taky jako i trouba, já taky střílím do země, no, tak ono. Tak, zkusíme. Zkusíme sniperku, se kterou mi to fakt nejde. Tak pojďte. Dobrý.
Je trošku nereálný, že opravdu s tou sniperkou jako by nemá žádný, že nemá žádný zpětný ráz pomalu, jo, takže. Jseš. No, vidím! Wow, úplně, úplně sniper elit, jo. Dobrý. Vy se přesně, já jsem tam nikdy nepoužil ani sniperku, pokud si tak nějak pamatuju. Aha, já jsem se nabil už, okej. Dobrý. Aha, headshot. Aha. Tak, ano, all targets eliminate. Zatím, on to přijde zase další vlna. Teď už pozdě toto. Tady pak jste. Máme. To jíte docela blbě za sebou, chlapci, víte o tom. Tak, teď se vezmu tohle. Tak. Ještě tamhle někde schovaný jeden. Tak to odpojíme. Zkusíme to znovu. A jdeme dolů, dělej, běž, děkuji. Rovně tady přímo až, Takže takhle, rychle, dělej. Vem to, kde? Dobre. Já se nikde netrefím prostě. Dobrý, to se tak nějak povedlo lehonce. Spíš ne. Tak. Když hrajete poprvé, tak je opravdu dobrý taky mezi těma vlnama běhnout dolů a sebrat si všechny ty nanokatalyzátory. Opravdu se to vyplatí, no. To. Je sbírat, protože opravdu jich tam můžete sebrat hodně, které se vám budou opravdu hodit. Ha! Dobrý. A rychle tady. Tak. Rychle, dělej. Tak, máme potom, ale máme ještě tohle. S tím já neumím střílet. Ha, pro! Tyjo, tak to se mi už dlouho nepovedlo tohle. Hej, úplně pro, ale se mi to povedlo, musím se pochválit. Ano, já vím, kam musím jít, ale já bych chtěl... Shut up. Já bych chtěl nějakou jinou zbraň, ale docela. Chudáci jsou všichni mrtví. Jak to tak bývá, že jo? Ve všech těchto hrách. Ježiši, buď ticho, prosím tě, já vím, kde seš a já potřebuju... Balíčky jsou celkem k ničemu. Ne, to nechci. Ježiši Kriste. Jsi už jak ženská. Já jdu radši, nebo ten tady bude ještě, ten se tady bude ještě. Jsi radši si tamto, ty jo. Ale nechám to být takhle, jak je to, no hop. Tak, spokojený pane, že už jdu za tebou. Čau, troubo. This signal off your suit to their comms. Who the fuck is that? My name is Jacob Hargreave. Now you may or may not be aware that Alcatraz's suit is evolving into a powerful bioweapon against the aliens you face. But in order to complete that process, a stabilizing agent is required. Alcatraz, you must go immediately to the Hargreave Rash building. I'm uploading coordinates now. Take your colleagues with you. You will need their support. Please make haste, all of you. The Ceph will not wait on us.
OK, takže máme se dostat přímo k Hargreefovi, který z nás jakoby v uvozovkách pozval do Hargreef Headquarters, když je řeknu, prostě do velitelství a uvidíme, co nám tam bude chtít říct, no. The Hargreef Rash Building. But the main entrance is blocked with rubble and the building is in lockdown. Security systems show the parking levels appear to be at least partially unlocked. And from there, you should be able to work your way up to ground level. The bio samples are in the research wing on the 11th floor. Elevator and staircase access is currently denied, but you'll be able to access a systems reboot from the security desk in the lobby. You'll need to hurry. OK, takže to vypadá, že teda máme další misi, abych nám Hargreef vysvětlil, že samozřejmě hlavní vchod je zablokovaný. A my se musíme dostat trošku jinou cestou do toho Hargreef Rush. A samozřejmě ta zbraň, kterou potřebujeme, tak se samozřejmě nachází až úplně nahoře v tom rakodrapu, jako to bývá vždycky. Ale jestli se nám tam povede dostat živý a zdravý nebo ne, to se nechám až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost, doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se na vás budu těšit buď zde u Crysis 2, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.